Nazdar, tady Čtyřka a vítejte u dalšího videa. Dneska tady máme další díl ze stavby regionální trati v Trinkraftu, tentokrát už konečně 10. díl. No a minule jsme říkali, že si tady něco postavíme v této oblasti. Takže dámy a pánové, já to asi nějak dál nebudu zdržovat. Máme tady první velký střih, já nevím, nějaký třeba 2 hodinky, možná víc, si zahraju tady jako za kamerou. No a postavím si takhle nějakou trať směrem tam. No a potom teda si tam postavím i nějaké to nádražíčko. Musím uznat, že tady ten úsek se docela poved. Jo, jako je tady hodně keřů, ty keře jsou dost důležitý, asi jste si už všimli. No a vidíte takhle krásně, že vpravo i vlevo je hodně zeleně. I když jsme v tom Neveklově, ale dejme tomu, že to je nějaká prostě více zelenější pasáž. No a nebojte se, v tom Neveklově jsme stále. Tady vidíte takhle nějaký baráčky, jo, tam pak někde uděláme třeba, že ta silnice takhle to bude podjíždět tu trať třeba někde v těch místech, pojede pak tam někam dál v vozovkách do centra toho Neveklova. No a teďka tady máme takhle dvě nějaký, dejme tomu, že regionální tratě. Co s nima, to se mě neptejte. Ne, dělám si srandu, já moc dobře vím, co s nima bych chtěl udělat. Tady ta trať, která povede do rovna, nebude na tom, co se týče nějaké rychlosti, úplně 100% dobře. Nejvyšší rychlost tady bude 80, protože dříve to byla docela dlouhá lokálka, ale nemusíte se bát, že by to byla nudná lokálka, jo, protože na této lokálce bude jít zajímavé soupravy. Dejme tomu, že něco v tomhle tom stylu, že budete mít tuhletu žehličku. Za tou žehličku budete mít třeba 3 bafíky, možná to někdy může být i posílený na nějakých víc. Perónky tam budou dlouhý, ale prostě, že z té lokálky se stala takhle docela i významná regionální trať, kde teda jezdí žehličky s bafíkama, ale tak to je nám teďka momentálně jedno. Tady bych si takhle nejprve překonal tuto vodní překážku. Tady bude teda ten podjezd, jak jsem říkal, s tou silnicí, která povede tady takhle někde. A tady potom hnedka za tím podjezdem se ty tratě budou od sebe oddělovat. No, jak teď na to koukám, tak se to tady můžeme udělat klasicky tak, že ta trať povede na těchto opěrných zdiněch. Moje řeština je fakt úžasná. No prostě, že tady takhle nebude žádný přemostění té vodní plochy. Každopádně tyhle ty stromy tady dost pravděpodobně nechceme, takže se o ně postaráme. Jak tak nad tím přemýšlím, tak asi tady není potřeba to hnedka takhle zazdívat, jestli vůbec to slovo, no prostě zazdívat, aby tady byly všude stěny. Takže můžeme tady takhle chvilku ještě nechat nějaký ten násep. Samozřejmě ten násep necháme tam, kde to jde, jo, protože nebudeme asi úplně dělat násep do vody, nevypadá to pak úplně 100% dobře, ale třeba tady takhle nějaký místo, kde ten násep nebude tak vysoký, si ten násep můžeme klidně nechat. No a pak tady teda překonáme tuto vodní plochu opět i na druhé straně touto pěknou opěrnou zdí. Vůbec jsem teďka nechtěl říct opět zárubní zeď. Ne, to fakt vůbec ne. No, rovnou využijeme toho, že se tady takhle kácíme stromy k tomu, abychom si tady takhle udělali i prostor na tu silnici. Stromy sem pak bude moc klidně přidat, jo, to nebude problém, ale teďka hlavní je pro nás je to, abychom se těch stromů zbavili. Ještě Čtyřka myslí do budoucnosti, no, snad poprvé v životě. Ne, dělám si srandu, ale taky důležitý myslet i na budoucnost, že jo. I když teda teď už by mě zajímalo, kde to tady drží nějaký strom, nějaký kmen na zemi. Trošku se obávám, že tady bude jeden takovej kmen, a který to bude ničit, ale tady jich je naštěstí víc. A no tak to je nádhera. Hele jo, já si myslím, že stavení silnice a nějakého podjezdu nebude pro vás úplně ta nejvíce záživná věc. A tak si myslím, že teďka bychom si to mohli nějak střihnout, postavit si něco takhle za kamerou opět. Prostě ten podjezd nějaký a možná už je tu nějakou tu odbočku nebo takhle jo. Nebude tam žádná kolejová spojka, bude to prostě jenom to, že ta levá trať bude odbočovat od té pravé, pravá trať povede takhle tamhle k té vesnici, kterou jsem rozhodně neobjevil až teďka. No a co bude dál, tak to si povíme asi v nějakém dalším vstupu. Takže já jdu makat. Musím uznat, že mění se to tady naprosto nádherně. Vidíte hodně keříků, klasicky, a tady ta silnice takhle uprostřed těch zarostlých plání, nebo co to je, no spíš lesů, jako taky nevypadá zas tak hrozně. Hele, teďka je na čase si teda takhle postavit tu odbočku. Já jsem si teda už jako maličko tu odbočku našrtnul, ale myslím si, že my bychom se tomu mohli i maličko více pověnovat. Jeden most jsem ochotnej tady udělat, a to asi na této trati, která jde do rovna, a pak si tam k té vesnici, ale tady u této druhé trati, která odbočuje, si myslím, že ten most není potřeba, protože takováhle malinkatá jako vodní plocha je asi zbytečná, abychom ji překonávali mostem. Samozřejmě, kdyby tady té vody bylo víc, tak bych to nějak zvážil, ale musíme taky brát v potaz to, že ty mosty nejsou taky úplně nejlevnější záležitostí. Kolik práce zatím je? Moje se ze mě stává ekonomik. No, když se podíváme, tak je to asi v pohodě. Ještě teda samozřejmě tady jsou nějaké detaily, které bych chtěl pozměnit, ale jinak jako tady ta menší a jednodušší část je hotová. Samozřejmě s kolejema a s nějakým oplocením to bude vypadat ještě lépe. Co se týče keříků, tak to si asi zase opět potom vystřihneme. No a teďka nějaký ten most by to chtělo si postavit.
Abych uvedl postup, jak se tady ten most záhadně zjevil, tak musím začít úplně od začátku. Nejdříve jsem si tady takhle postavil tyto dvě strany, aby prostě bylo vidět, odkud kam ten most chceme vést. Pak jsem si určil centrální pilíř, no a potom jsem si tady takhle už pak dodělal jenom tyhle ty oblouky a na to pak tu konstrukci. To, proč se tady ten most jako jen tak zjevil, tak je díky jednomu takovému super replay módu, ale to asi už chápete, když takhle se o tom zmíním takhle krátce, protože to není prostě poprvé, co se to stalo. No, nevadí, jdeme stavit dál. Protože momentálně asi nejlepší věc, kterou můžeme udělat, je to dostavit tu trať k té vesnici. Trošku přemýšlím, jak to uděláme, ale asi tady pak dáme nějaký oblouk a tu trať povedeme takhle nějak tomto lesíku nebo na okraji tohoto lesíku. Tady pak bude zastávka, nebo možná až tady takhle, aby to bylo blíže k té vesnici a pak ta trať povede takhle někam dál. Jo, to zní jako super plán. Myslím si, že teďka jsme tomu náčrtu a té celkové stavbě teďka dodali směr. Nevím, proč jsem řekl teda dvakrát teďka, to se mě neptejte. Samozřejmě v některých místech je potřeba ten násep, který tady teďka stavíme, udělat trošku vyšší. To, že tam je třeba nějaká přírodní překážka. Vysta to jeskyně, když se podíváte. Teď je teda ten čas přesný, kdy si určíme, kde bude ta zastávečka, protože už víme, jak přesně ta trať povede, jako úplně přesně na bloky, že jo. No a ta trať bude tady trošku ve výkopu, ale to asi nevadí. Můžeme tady klidně tu část vpravo nějak více vykopat, udělat tady nějaký parčík, ať se tady lidi cítí komfortně a bezpečně. To nezní jako špatný nápad. Prvně si tady ale učíme, kde ta zastávka bude. Na druhé straně to bude asi klasický výkop, tam nebude nic speciálního, takže druhou stranu si můžeme udělat takhle co nejrychleji a ať je hotová jako první. Protože když doděláme tu jednodušší část jako první, tak pak můžeme soustředit více energie do té druhé části. Teď je tu taková jedna otázka. Jestli chci ten park mít úplně na ploché nějaké ploše, nebo jestli to chci mít nějak úplně jinak. Ale já si myslím, že když ten park bude trošku ploší, tak to asi ničemu vadit nebude. Samozřejmě potom tady ten kopec taky nějak upravíme podle toho, jak ten park bude končit, ale nejdřív asi si postavíme ten park na té plošině, protože to bude pak takovej základ, kde si pak jenom doděláme nějaký tamhle ty stěny. Těma stěnama spíš myslím ty svahy, které budou spojovat ten kopec s tím parkem, a tak to nám asi všem došlo. A víte vy co, ať je to zajímavější, tak si to uděláme ještě zajímavější, když to takhle blbě řeknu. Vezmeme si tady hezky v survivalu diamantovou lopatu a ukážeme si, že když chcete vykopat takhle nějaký velký prostranství a nechcete k tomu používat vortery, tak doopravdy, když máte v survivalu dobrý vybavení, tak vám to potrvá kratší chvilku. Jsme v pátky v kreativním režimu, no a teďka teda ještě zase budeme kopat, no to je jedno, ale spíš jsem si chtěl tu cestičku takhle dát trošku víc dolů, protože ji nepotřebujeme mít takhle vysoko, možná ještě jeden blok by se tam jako vešel. No dobrý, že takhle budete už jenom sestupovat v podstatě půl bloku z té cesty, no vlastně jeden blok a pak půl bloku nahoru. Necháme to zatím na tom štěrku, když tak někdy do budoucna, když se tady s tím bude nějak manipulovat, tak to předěláme na jiný blok. Tak dejme tomu, že tahle ta hlavní cesta bude končit takhle tady. Teďka teda nějakou tu terraformaci by se to zasloužilo i tady. 2000 years later. Teďka je na nás, abychom se rozhodli, z čeho tady chceme udělat nástupiště. Já si myslím, že třeba diorit je takovej málo používaný blok, tak tady uděláme nástupiště z dioritu. No a opět si musíme připomenout ten fakt, že tady chceme dělat dlouhá nástupiště, ať se sem vcházejí, když tak nějaké i třeba turističtější vlaky s dalšíma soupravama. Třeba něco v tomhletom stylu, ještě když tak jeden blok tam přidáme, no dobrý. A tu cestičku můžeme taky nechat z toho dioritu, protože i když máte nějaký ty europeronové zastávky, tak tam máte potom taky z toho samého bloku, ze kterého jsou ty perony, jakože myslím ty vnitřní části, že jo, takový ty divný betonový bločky malý. A z toho teda máte i ty cesty kolem, no. Já si myslím, že takhle dobrý, ještě teda dobře, chtěl by to nějaký přístřešek tady, protože nechcete čekat na vlak a přitom, aby vám jako pršelo na hlavu, to není dobrá věc. Můžete nastydnout a celkově to prostě fakt jako nedoporučuju. A kdo by dobrovolně stal na dešti, viď? Možná si myslíte, že teďka tady nějak povznesu své inženýrské schopnosti na nějakou další úroveň, ale to se pletete, protože já tady udělám takovýhle klasický maličkej přístřešek. Tak jestli teda pamatovat, jak se ty trapdory pokládají, ještě by to chtělo. Mezitím, co tady teďka přemýšlím na tou střížku, tak tam tady zarůstá tráva, kde si pak můžeme postavit ten parčík. A víte vy co, ten parčík si postavíme teďka společně. Tady dáme třeba takhle
lístky na nějaký ten obvod těch cestiček. Samozřejmě u laviček si dáme nějaký prostor pro lidi. Pak nějak takhle to uděláme i kolem toho nástupiště, ať nám tady lidi úplně nechodí všude možně. Tohle to by šlo, tady mě teda popravdě jenom trošku štve to, že ta cesta teda takhle levituje. Nebo ne úplně, že levituje, ale že je prostě takhle nad tou farmou a nebyla tady žádná opora. Nebo nějaká spíš opěrná zeď, která by té cestě bránila se sesunout do toho pole. A teď si myslím, že už to je teda v pohodě. Samozřejmě klasicky nějakým bone mealem si sem dáme trávu. Tu trávu tady, no, vypadá to, že budu vysazovat ještě hodně. No a semdle do těchto těch volných míst si dáme keříky, ale ne jen tak ledajaký. Tady budou keříky třeba z březových listů. Proč ne? Má to jinou barvu, tak můžeme takhle to zkombinovat s tady těma listatýma pásama, který nám ohraničujou ty cestičky. A z toho samozřejmě tady na této rovince, protože někde dále už to bude samozřejmě úplně jinak. Dobrý, hele, já si myslím, že je čas na další střížek, že si tady můžeme opět to trošičku nějak zarůst. No a pak se budeme moci posunout někam dále. Jakože už to tady vypadá krásně. No, krásně úplně asi ne. Jsou tady nějaký třeba rezervičky, ale myslím si, že takhle s těma keříkám by to stačilo. Tady potom samozřejmě ta trať může vést ještě rovně nějakou tu další chvilku, ale pak tamhle už se začne někde kroutit. Vlastně jsme říkali, že nějak povede do toho lesa, veď, no tak tady stejně asi bude les. No, tak skrz les povede aspoň chviličku, no. No a tady takhle za tímhletím kopcem bychom to pak mohli tu trať zahnout doleva nějakým levotočivým obloukem. Takže asi nejdřív bych si tam dovedl ty koleje, ať víme teda, jestli nám to teda nějak vyjde nebo ne. Hele, logicky, když mám v inventáři i malý nebo spíš krátký koleje, takže to vyjde. No a klasicky sem dáme takhle tenhle ten velmi velký 45 stupňový oblouk, protože tady jsou na ty trati všude, tak aspoň tady bude nějaká stejná rychlost, nějaká ta 80, no. A myslím si, že vyšší rychlost teda asi není potřeba. Sice ta trať byla docela třeba nedávno rekonstruovaná, no nedávno, tak dejme tomu, že takových třeba 10-15 let zpátky, ale jako vyšší rychlost než 80 tady fakt není potřeba. Hlavně to by se museli kupovat nový vozy nějaký, což jako ne, jelikož jsme žutouši, tak tady necháme jezdit žehličky s bafíkama. No dobrý, a takhle tímhletím místem bych dneska skončil, co se týče tratě. Pak samozřejmě za kamerou si takhle dostavím nějaký takovýhle keříky zase i semdle, ale to asi si ukážeme až v dalším díle. Ještě možná kousíček bych si té tratě přistavil tady, ať máme nějaký ty základy aspoň tady hotový v tomhle videu. Tady sice nebude nějaká první zastávka takhle blízko, jako byla tamhle, a ani asi nepostavíme dneska logicky, ale tak aspoň nějaký ten základ, jak už jsem jednou říkal. Bohužel i stromy se občas musí pokácet, takže i stromy dáme pryč a asi jsem si ani nenapsal zatím command. Napsal jsem to a dokonce jsem to i trefil na první pokus, což mě teda jako přímě překvapilo. No dobrý, do tunelu se úplně tady dneska už jako neženu, protože vám nechci zase zabírat tolik času. Vím, že toto video začíná být trošku delší, takže to trošku zrychlíme. No a v podstatě poslední věc, kterou bych vám tady chtěl dneska ukázat, je to, co bude příště, abyste se taky těšili na další díl té série. Vidíte, že tady takhle máme tuhletu staničku s názvem Runkovice, pak tady máme takhle tuhletu odbočku k Runkovickému jezírku. Ta teda slouží pouze pro turistické vlaky. Za Runkovicema už nějaká ta trať je. Dokonce jsou tady i keříky do tohoto místa. Tady samozřejmě pak jsou i dále. No, s tím místem se to teda řekl trošku zajímavě, ale prostě, že ty keříky jsou až takhle semdle, prostě, že nejsou až úplně do konce. No, kliknul jsem tam na to místo, nevím proč, ale to je teďka jedno. Každopádně příště si dostavíme trať takhle semdle, kde bude nějaké větší město a nádraží. Každopádně, já doufám, že se vám toto video líbilo. Bylo to takový trošku asi něco jiného. Bylo to něco, doufám si říct, že i více pokrokového, ale to už máme teďka asi jedno. Je to za náma. Zvládli jsme to. To video snad bude se vám líbit a to je všecko. Tak se mějte krásně, skladejte básně a uvidíme se zase u nějakého dalšího videa. Tak čau čau.